pražském divadle Gong byl zahájen divadelní festival s názvem Čapkovské jaro, který organizátoři uspořádali při příležitosti 75. výročí úmrtí Karla Čapka. V rámci vícežánrové skladby programu organizátoři divákům představí rozsáhlou a pestrou paletu tvorby bratří Čapku a Olgy Scheinpflugové. Diváci se mohou těšit nejenom na komedie, dramata, mohou se těšit také na scénické čtení. Dále tam máme kromě těchto jakoby činoherních záležitostí také nějakou poezii, nějaké zpívání šanzony a podobné věci. Festival byl zahájen derniérou čapkovské inscenace Ze života hmyzu, kterou divadlo AHA uvádí již čtvrtým rokem. Společné dílo bratří Čapků se řadí mezi alegorická dramata a autoři v něm uplatnili kritický pohled na soudovou společnost formovanou především sobeckými zájmy jednotlivců. Ta hra třeba v době svého vzniku v roce 21 vyvolala obrovský skandál jako po celém světě. Dokonce byly země, kde ta hra byla zakázána, nesměla se uvádět. Festival Čapkovské jaro finančně podpořila městská část Praha 9, která je také zřizovatelem divadla Gong, kde soubor AHA dlouhodobě působí. Myslíme si, že je to hrozně důležité dostat do podvědomí tuto zvláštní a zajímavou osobnost české kultury, protože dneska někteří mladí o tom vědí velice málo a protože divadlo AHA nemělo dostatečné finanční prostředky, protože ne všechny dotace z magistrátu vyšly, tak jsme se to rozhodli podpořit naší spoluúčastí, protože je to teda na naší městské části a to divadlo tady působí velmi dobře a jsme na něj hrdí. Festival končí 15. dubna připomenutím 69 let od skonu Josefa Čapka v koncentračním táboře Bergen-Belsen.